Každé město i každá obec má svůj vlastní život. Pojďte se s námi podívat, co se kde děje, čím tam zrovna žijí, co se povedlo, na čem pracují na radnici, co se právě chystá, nebo i třeba, jak se kde umějí bavit. Náš pořad je okénkem do života měst a obcí Plzeňského kraje. V dnešním okénku jsme se zastavili ve městě Horní Bříza na severním Plzeňsku. Více jak 10 let již pořádá město akci rozsvícení vánočního stromu, která je spojená se zpíváním vánočních písní a koled. O vystoupení se podělili děti ze základní školy a členové souboru Úsměv. My máme nejen dospělý soubor, ale půl roku už pracuje malý úsměváček, kde je asi 35 dětí, z čehož máme velkou radost. To znamená, že folklor tady asi bude ještě dlouho a dlouho působit. Malé i větší děti z úsměváčku se na to dnešní představení velice těšili. Oni se naučili zpívat při dudách dvě koledy a ty tady také předvedli. Lidé se zde setkávají, popovídají si a trošičku přece jenom na ně začne působit i ta vánoční atmosféra, protože tenhle ten okamžik přece jenom každého trošičku nějakým způsobem ovlivní. Rozsvícením stromku ale předvánoční akce v Horní Bříze nekončí. Už 11. prosince zve město nejen svoje obyvatele na dvojkoncert souborů Úsměv a Úsměváček. Jsou tam samé krásné koledy, které pochází z tohoto kraje, to znamená, že tam nejsou ty nejznámější. Naopak jsou to koledy, které jsem zapsal tady v tomto kraji. A protože se rok 2011 chýlí ke svému konci, je čas i na malé bilancování. Já osobně se domnívám, že tento rok byl pro město poměrně dost úspěšný. Nejvýznamnější dvě akce byly výstavba místních komunikací v lokalitě Jáma a výstavba fotbalového hřiště s umělým travnatým povrchem. Chtěl bych sem tímto poděkovat všem kolegům, aby si přes vánoční svátky odpočali, načerpali plno energie do dalšího roku a tady samozřejmě bych se chtěl popřát i všem spoluobčanům mnoho štěstí, zdraví a lásky do nového roku.